Dobrý den, dámy a pánové, kdo mě ještě nezná, já jsem Konf, někdy přezdívaný jako Jake. Já vás vítám u mého úplně prvního let's play, ještě k tomu na hru The Walking Dead od super firmy Telltale Games, která má hodně super titulů, jako je The Walking Dead, Game of Thrones, Tales from the Bordel, Batman, potom, promiňte za výslovnost, The Wolf Among Us, potom Back to the Future a potom Jurský park. Jak jinak říkám, je to mý poprvé, takže házejte sem kritiku, klidně palce dolů a tak dále, jestli se vám toto bude líbit, tak toho budu točit hodně a hodně, potom tady máme i další Walking Deady. Mám rád takový adventurovky. Prostě roleplay, je to super. Mohl bych od Telltale Games bych mohl natočit možná všechny hry a ještě teďka vydali novou hru, což je Minecraft Story Mode, což je taky super. Takže myslím, že bych mohl natočit mohl bych natočit všechny, kdyby se vám to líbilo. A dost kecání a já myslím, že můžeme asi začít hrát, ne? Doufám, že vám nebude vadit, jak mluvím. Možná mám 12-letý holčičí hlas, ale je mi 20 a asi se dáme do toho, ne? Dáme hrát. Máme všech 5 epizod. Lalala. Jo, ještě abych řekl, tak tyto let's play budete mít v playlistu, což bude za sebou krásně od prvního dílu až do posledního dílu. Ano, budu to natáčet od začátku až do konce, podle vašeho feedbacku, jestli se vám to bude líbit nebo ne, ale chci to určitě dotočit. Takže někdy jsem vtipnej, někdy hrozně trapnej, anebo vtipno trapnej. Takže se omlouvám za nějaký cancer keci. Máme tady si vybrat styl zobrazení a máme tady standard anebo minimální. A standard má více uživatelského rozhraní a oznámení při důležitých volbách. A minimální vypnout uživatelské prostředí pomoc oznámení o volbách. A my si dáme standardní. Ještě abych vám toto řekl, tak to série je natočena na 45 FPSek, jelikož někteří starší počítače nezvládají 60 a chci, aby to byl takový kompromis mezi 30 a 60, takže jsem to dal na 45, aby to jelo všem a je to ve Full HD, doufám, že si to užijete. Tak jako já, a sice nejsem nějaký moc velký fanoušek seriálu Walking Dead, ale takže asi tak. A jinak Walking Dead jako hru jsem hrál před asi 2-3 lety, takže už si to nějak moc nepamatuju, ani to rozhodnutí, co se stane a tak, ale doufám, že se spolu zasmějeme. Doufám, že spolu vybereme ty správné odpovědi a doufám, že to nepůjde do sraček. Nevím, jaký dlouhý budou party, možná 15 minut, možná půl hoďky, možná někdy hodiny, což bych možná rozkouskoval na ty 15-minutové sekvence, které dám potom do playlistu vlastně celkově, co si potom můžete pustit třeba před spaním a prostě vám to pojede. A nemusíte na nic klikat. Takže já myslím, že se do toho dáme. Dost keců. A budeme hrát. Takže dáme ten standardní a ano. Epizoda 1, nový den. Tak jo, jdem na to. Takže si to užijte.
Well, I reckon you didn't do it then. You know what they say about reckoning. Omlouvám se, že tu nejsou titulky. Ne, to napravíme, okay? Snad toto překousnete. I've driven a bunch of fellas down to this prison. Lord knows how many. Usually it's about now I get the I didn't do it. And what do you say? I say, yep, I know you didn't. Ještě si zapnu ty titulky, teda... Omlouvám se. I followed your case a little bit, you being a making boy and all. You're from Macon, then? Yep. Came up to Atlanta to be a city cop in the 70s. I always wanted to work a murder case, like that senatorial mess you got yourself mixed up in. With all due respect. A real shame, that is. Hell, the whole family used to be regulars at your folks' drugstore right in downtown. Still there? Sure is. Good. I got a nephew up at UGA. You teach there long? Going on my 6th year. You meet your wife in Athens? You wanna know how I see it? Sure. Regardless, could be you just married the wrong woman. Riot in progress. All officers are available for a 7217. Rolling calls and dispatches to all locations. Any of that seem important to you? All of it, but that box never shuts up. Sit in this seat and pay too much attention and you'll drive yourself crazy. I'm driving this man once. He was the worst one. He wouldn't stop going on about how he didn't do it. He was an older fella, big soft eyes behind a pair of smart folk glasses. And he just wailing back there. Says it wasn't him. Crying and snotting all over right where you're sitting. All officers are available for incoming 217. Then before long, he starts kicking the back of the seat like a fussy baby on an airplane. And I tell him he's got to stop, but that's government property, and I'll be forced to zap him otherwise. So he stops, and having exhausted all his options, he starts crying out for his mama. Mama, it's all a big mistake. It wasn't me. Maybe he was innocent. Innocent? They caught the fucker red-handed, stabbing his wife, cutting her up as the boys came through the door. He sits in my car screaming bloody murder that it wasn't him. I think he actually believed it himself. It goes to show, people up and go mad when they believe their life is over. I got another good one for you. This one's a little bit less depressing and a bit more hilarious, if I do say so. This other time... Tak dámy a pánové, a je to v prdeli. Jinak omlouvám se za nějaký chyby, jo, moc jsem třeba mluvil, něco jsem třeba blbě, neměl jsem za ty titulky. To neřešte, je to můj první let's play, ok? Takže trošku feedback, nice. Trošku úcty.
Hovno, kecám. Dívejte se. Tady vás to bude bavit. Jen podání. Jo, a tam to byl můj Facebook, by the way. Další chybka. Och. Au. Au. Sakra. Shit. Thirsty. Ah. Fuck. My leg. Kurva, moje noha. Bude trošku zprostí, no. Co už. Pomocí si myši se rozlídá, ale najdi cestu ven z auta. OK. Nebylo by to snažší druhou stranu? I need to drag myself out that window. Hey! Hey, officer! Are you all right? Okay. I'm still cuffed back here. I need to drag myself out that window. Okay. Nice. To je debil. Hrajeme zatím za Černocha. Jak je známo, tak Černochy nemá skoro nikdo rád. No, racist. OK, jdeme okolo auta. Jinak se to ovládá VSAD, úplně v pohodě. Jinak, chtěl jsem říct, že možná to bude trošku víc nahlas, takže já to dám než tak ještě potichu. Já vím, měl jsem to udělat všechno ještě před kamerou. OK. Hudbu stáhnem a zvuky taky na dvojku asi. A nebo na jedničku rovnou. Asi jo, protože i tak je to rozhlasitý, i když vy to asi potom neuslyšíte, to necháme tak jebat. Tak jo. The officer's shotgun is over there. Why would he have needed that? Why would he have needed that? Na co ti bude náboj? Au, to křupalo. To křupala ta noha, anebo to křuplo něco pod ním. Jinak chtěl jsem říct, že to hrajeme na maximální detaily, když je to kreslená grafika, je to hezká grafika, něco jako Borderlands a tak dál. Mám rád takovou grafiku. Jo, a možná, že to tak nevypadá, ale je to starší hra, takže Officer? Je to na full detaily, takže jo. God damn. Officer? God damn. Nic? Officer? Nic. Počkat, kde můžem vzít nějak tutu? Why would he have needed that? Why would he have needed that? Jelikož toto hraju poprvé na klávesnici, tak měl jsem to, vždycky hrál jsem to na gamepadu vlastně, a tak bych chtěl vidět, že by... Jo, sorry, ne to bylo. Looks empty. Byla prázdná. Však máme nábojnici, ty vole. It'll be easier to carry with these cuffs off. Bylo by snažší sebrat prostě pod. Tak bude mít asi strážník, ne kámo? Officer? OK. Jdeme k němu blíž. Ty vole, ta jeho šmajdavá noha. Proč mi dali zrovna Černocha, který má pochroumanou nohu hned do prvního dílu? God damn. Ej, nemáš tady někde klíče, kámo? What the fuck? Finally. Klíčky. Come on, bitch. Shit. To je debil. Proč je problémový? Lidi. OK. To je debil. On se bál mrtvýho strážníka. Dobrý. Nechceš si odemknout i ty druhý povzor. Ježíš, to nepoučíš udělat někde potom? Officer? Ty vole! Holy shit! Waiting Wedge, teda S-cam, vole se. What in the hell? Co za kraje? Pojď. Get away from me! Vem toho, ty blbečku. No, nezapomeň to nabít. Jo, přesně tak. The hell are you?
Tak to vem. Ty kriple. Don't make me do this! OK. Padit se na stračky, kámo, brácho. Ještě, že víš, jak se střílí zombie cyber, jako... OK. To už teda bylo... trošku rasistický. Neberme to. Prostě hrajeme za černocha, který je trošku problémový. A tak. What the fuck? Help! Go get someone! There's been a shooting! Já něco slyším. O kurva. Jo kámo, teďka budeme tu nožičku muset trošku víc rozběhat. To je debil. Ale come on, pojď, pojď kámo, pojď. To dáme. My dva to společně dáme, kámo. Jež to, what the fuck, co tu dělá? Jo, tu měli nějaký piknik? Pojď trošku, ty blbečku. Sorry, že tam mám hlas. Asi je to podná hlas. Ale je to epická scénka, trošku hororová. To tomu nechte, prosím vás, jo. Rip, headset. Takže slyšíme ptáčky. Natačím to OBSkem a myslím, že byste ten začal, jakoby, dal jsem tam trošku i zvuk hry v OBSku, takže mě to nemuselo až tak moc řvát, možná řvu já, takže se omlouvám. No, takže jsou tu ještě nějaký živý, viděli jsme nějakou holčičku, teďka se to střílelo, zombíci jdou pryč a my hrajeme za problémovýho, no, Rasis Černocha. OK. Hello. Anybody? Bro, myslím, že tady nikdo není. Ty vole, tady ten domek jsem vždycky chtěl, ale tak skurveně vždycky chtěl. Problém bylo, že jsem jednu dobu bydlel v paneláku a když už jsme měli zahradu, tak to nebyl takový super stůl. I'm not getting up there anyway. This leg way it is. Help! Anybody up there? Já myslím, že ne, bro. To je nejvíc za hovno kamera toto. Ale kdyby aspoň nešmajdal, ty vole. Maybe I'll just go for a dip. Jo, jasně, vykoupej se ty kriple. Hlavně s tou poraněnou nohou. A ještě si to posolí, prosím. Yell if you can hear me. Proč chceš tak, kurva? Maybe I should just check inside the house through the glass door before wandering out into the neighborhood. OK, bro. Nejlepší je fakt mezi zombíkama řvát, no. A oni totiž slyší jako... jako prostě hlasitý blbosti, jo. No. I wonder if anybody's home. A jinak, ty se chtěl okoupat, bo? To byla ironie, nebo to byl nějaký cancer vtípek. Nechceš si posypat ještě nahoru solí? Tu nohu? Hello. To by ti myslím pomohlo, kámo. Need a little help. Je někdo doma? Potřebuji pomoc! Kámo, normálně to otevři. Zaber. Však jsi černoch. A jel si do vězení, kurva. Víte, tam sami všichni znásilňovali. Hello. I'm not an intruder. Or one of them. Já jsem nepřítel, ani jeden z nich. Někde viděl filmy se zombíkama, vole. Měl poznat, že to jsou zombíci. Ty vole, nosožo. No, co, jak jsem to řekl? No prostě nosorožec, kurva. Ne, nosonoseč. Nosonoseč. It's fake, damn. Cože? Proč? Dej si ovoce, vole, čtenoši nemají rádi ovoce?
Ty vole. Kaluž krve proskoumáme. Jesus. Oh, Jesus. Jesus. Asi měl někdo krámy. OK, maybe there's something on there. No to něco je. Tak to zkus. Tři nové zprávy. Message 1. Left at 5:43 p.m. Hey Sandra, this is Diana. We're still in Savannah. Ed had a little incident with some crazy guy near the hotel, so we had to get him back to the ER and have it checked out. Anyway, he's not feeling well enough to drive back tonight, so we're staying an extra day. Thanks so much for looking after Clementine, and I promise we'll be back in time before your spring break. Okay. Message 2. Left at 11:19 p.m. Oh my god, finally. I don't know if you tried to reach us. All the calls are getting dropped. They're not letting us leave and aren't telling us anything about Atlanta. Please, please, just leave the city and take Clementine with you back to Murrieta. I've got to get back to the hospital. Please let me know that you're safe. Message 3. Left at 6:51 a.m. Clementine, baby. If you can hear this, call the police. That's 911. We love you. We love you. OK, už přestaň brečet, prosím tě, jak dojemný, ty vole. Ne. OK, tak tu holčičku jsme nejspíš viděli před chvilkou a žila. Daddy? A slyším hej dokonce, ty vole. Jinak tato krev bude, když je to krev a ta malá holčička určitě ještě mensky nemá a žije, jinak toto by asi už chcípla z tolika krve, co jsme tu viděli na zemi. A myslím, že když volala poprvé ta její mamka, tak to měla nějakou tu, ne? Oper, jak se tomu nadává? Co jí hlídá, no? Chůvu? Oh, já nevím, maybe, chůva. Tak jo, jdem. Slyšeli jsme nějakou holčičku. První šuplíka mi najdeme vysílačku, jsme dobří. Vacation. Hello? You need to be quiet. Musíš být potichu. Aspoň ta holka má rozum, ty vole. No mě poser. A já jsem Netfor? Já nejsem Netfor, kdo je tam? Jsi v pořádku? Are you okay? I'm okay. They tried to get me. But I'm hiding until my parents come home. What's your name? I'm Clementine. This is my house. Hi. Musíme se seznámit samozřejmě. I'm Lee. Musíme se hned zeptat, kolik je, vole? Ještě když je to holka. Where are your parents? They took a trip and left me with Sandra. They're in Savannah, I think, where the boats are. Are you safe? I'm outside in my treehouse. They can't get in. That's smart. See? Can you see me? I can see you through the window. Ty vole, kámo, nechej mě žít. Počkáme kvečko, počkáme kvečko, počkáme kvečko. Ečko? Myslím, že to nepomohlo, kámo. To je debil, bože. Ty seš... Ty vole. Já nevím, jak jsem udělal. Ty seš problémové. Chtěl jsem říct dítě, ale je to černo, kurva. Počka. Nechej mě žít. Kamo, mačkám kvěčko, jak můžu mač... Ečko. Hej, vole, to jsou reflexy, guys. Kopni. Hej, vole. Pojď. Rozmrdej tu hlavu, kurvě jedné, blbě si hlídala. Ještě jednu, pořádně, kurva. Jep, myslím, že je po ní. Hezký to pohled. Man. Hi there. Jsem celý od krve. Did you kill it? Zabil jsi to? I think something else did.
before me, I think. I heard her scream 2 nights ago. Maybe one of the monsters got her. 2 nights ago? Yeah, that's probably what happened. You've been all by yourself through this? Yeah, I want my parents to come home now. I think that might be a little while, you know? Oh. Look, I don't know what happened, but I'll look after you until then. What should we do now? Vyrazíme hledat pomoc dřív, než se setmí. Jakmile zapadne slunce, musíme odsud zmizet. A myslím, že za noc je to asi lepší, protože... No i když pro tu holku asi moc ne, on zase myslí na sebe, sobec jeden skurvený. Že je černej, vole, tak ho nepůjde v noci vidět. A tak jo, stejně hrajeme za černocha, tak proč ne? We need to get out of this neighborhood. It's not safe. We're less likely to be seen if we move at night. My parents might come home. We won't go far. We'll try to find shelter and come back here with others. That sounds good. We can hide in my treehouse until then. It'll be a tough climb with this leg, but that's a good idea. Let's go. Stay close to me. Jo, ale to si sešel úplně v pohodě s tou jednu tou nohou, a teďka zase kulháš. Ty jsi dobrá svině. To je herec, guys. To je... Stay quiet. To je nejlepší herec, lidi. We'll head out to the front yard and follow the road out of the neighborhood. Okay. It'll be okay. Stay near me, and we'll move as fast as we can. Okay. A jinak asi za chvilku to ukončíme, uvidíme, jak se vám to bude líbit, doufám, že jsem vás neodradil hned na začátku, možná, že jsem to teďka rozděl. A bude to ještě lepší, lidi, bude to ještě lepší, a nebojte. Tak jo. Otevřeli jsme branku, jsme dobrý. I found the bed. Kurva, jaselek. Are we going to die? They're after me, not you. Why? Stay down. Georgia State Patrol. Dude, he won't listen to that. Okay. Oh shit, you're not one of those things. Neither of us are. Oh, damn, you've got a little girl. We're sorry about that. Well, Andre's sorry about that. It's Officer Mitchell. My name's Sean. Sean Green. This is Andre. Officer Mitchell. Did you see any of those things? Right, one of them just got our buddy Chet. I just saw a girl inside that house. Nah, it wasn't him. Oh shit, you hurt your leg pretty bad. Look, help us find the thing that got our buddy, and we'll take you and your daughter down to my dad's farm to safety. He should be able to fix your leg up too. I'm not a dad. Her babysitter. Her parents are out of town. Whoever you are, let's get a move on. We just were... Musíme si pamatovat, že jsme jejich opatrovní. Oh shit! It's Chet! Moje Chet. Let's go! Get to my car! Go! Chet je mrtvej. A teď jsme dva černoši, jeden běloch a jedna malá holčička. Co z toho může vzniknout? OK, super banda, guys, jo. Už jste si zase mysleli, že bude nějaký cancer vtípek? Ne. Kecám.
Prostě je to super banda a oni si myslí, že jsem jejich opatrovatel. OK, to si musíme asi nejspíš zapamatovat. Jsme nějaký farmy. Say hi to your dad for me. Yeah. I'm sorry, Sean. Chet was a good dude. One of the best. To byl, myslím, nejspíš jeho brácha. Take care, you two. Thank God you're okay. I was worried it'd be bad here, too. Been quiet as usual the past couple days. Old Brecken down the way thinks his mare's gone lame, but that ain't nothing new. I ran into Andre outside of Atlanta, and, Chet, he got killed. No, you're kidding. Those things got him. Dad, I don't know what's going on. I'm sorry, Sean. You've brought a couple guests. Your boy's a lifesaver. Glad he could be a help to somebody. So it's just you and your daughter, then? Oh, not his daughter. He's the babysitter. Honey, do you know this man? Yes. Okay, then. Well, looks like you hurt your leg pretty bad there. Yeah, it's not doing so good. I can help you out. Sean, run on in and check on your sister. You, take a seat up on the porch, and I'll go see what I have. Let's have a look. Yeah, this is swollen to hell. It's not too bad. Tough guy, huh? What did you say your name was? It's Lee. Nice to meet you, Lee. I'm Herschel Green. How'd this happen? I fell, trying to get away from one of those things. That's so. What type of danger has the girl seen? Spousta, kdo ví, teď je v bezpečí, nic zlého. Nevím, guys. Já bych dal buď spousta, nebo teď je v bezpečí, protože kdo ví, to nechci lhát a nic zlého to taky nechci lhát, takže já nevím, dáme spousta asi, jo. The kind there's a lot of. She had a few lonely days with nothing but the dead keeping her company. I still just can't imagine it. Consider yourself lucky. House is full up with mine. We got another displaced family of three sleeping in the barn. You and your daughter are welcome to rest there when we're done here. I didn't catch your name, darling. Clementine. Can't imagine what you've been through, Clementine. I'm looking after her until we find her parents. Hey, Dad. So I'm thinking, first thing tomorrow, we gotta reinforce the fence around the farm. With what happened to your friend? Maybe that's not a bad idea. It smells like... manure. Manure? Like when a horse plops? Just like that. Quite romantic. I miss my mom and dad. I bet, Clem. Okay, how far is Savannah? Sorry. Pretty far. Oh, okay. I love you, baby. Jinak, co se vlastně stalo tomu Černochovi, je to, že je obviněn z toho, že zabil svou manželku. I'm itchy. Well, you slept in a barn, little lady. Lucky you don't have spiders in your hair. But I bet your daddy scared them all away, huh? I'm, not her dad. Name's Lee. I'm Kenny. Dad, we're in the middle of a fence! There's a tractor and everything!
We better get going, or we won't hear the end of it. To vypadá jako hezky. That's my boy, Ken Jr. We call him Duck, though. Konce. Nebo naopak. Duck? Yeah, nothing bothers him. Like water off a duck's back, you know? That's a valuable treat lately. No kidding. But frankly, I think it's because he's dumb as a bag of hammers. Dad! But he makes up for it with enthusiasm. The word is, you were on your way to Macon. My family's from there. Well, Macon's on the way, and personally, I'd appreciate the company of a guy who can knock a couple of heads together if he has to. Sure, we'll tag along. It's a plan, then. Honey, Duck, this is Lee. And, what's the girl's name? Clementine. Clementine. That is a very pretty name. Thanks. Well, we should get to work. We've all seen what those things can do out there, so the faster we get this fence up, the better. I want to build a fence! Yeah? Well, I need a good foreman. You can sit on the tractor and yell at me whenever I take a water break. On the tractor? Cool! Duck and I will hop to it. I can keep an eye on your little girl here on the porch. We can visit. Jinak tady se nejspíš rozloučíme, nechci, aby ten první díl byl nějak moc dlouhý. Doufám, že jsem vás nějak zaujal, ale jestli jo. You have such pretty hair. It gets lots of tangles. Okay. Je to kratší, nevím, jak dlouho jsem natáčel, nemám tu tady stopky, sorry guys. Ale doufám, že vás to nenudilo, možná ten začátek vás trošku nudil, protože jsem tam to moc obkecával, nezařídil jsem si tam titulky a tak dál. Ok, všechno v dalším díle napravím a snad budou nějaké hezké připomínky nebo aspoň palce nahoru a budu s tím pokračovat dál, takže děkuju všem za podporu, popřípadně nějaký hate, co mám zlepšit a tak. Doufám, že se vám líbí, že natáčím na 45 fps, což by se nemělo ani trhat. A mělo by to jít úplně v klidu plynule, mělo by se to rozjet na slabších internetech i počítačích. A tak je to takový ten kompromis mezi 30 a 45 60 fps. Takže asi tak. A tak doufám, že se vám můj kreténovský komentář líbil k tomu a jak to hraju. Zatím jsme toho udělali docela dost, ale přitom i málo. A takže zatím čau.